Takže čus lidi, vítám vás u mého prvního videa, ale natáčím na mobilu a je to hra Shadow Fight 2. Už to hraju asi tak 3 týdny, 4 a jsem 17. level a rozhodl jsem se po dlouhé době to natočit, ale kdyby se vám to nelíbilo, do komentářů mi napište, co bych měl zlepšit a všechno, protože to moje fakt vždycky první video, který já natáčím. Takže mi prosím vás napište. Jo, a kdyby se vám to nelíbilo, nemusíte to nechávat like, nemusíte to nechávat odběr. Je to fakticky moje první video a napište mi do komentářů, co bych měl zlepšit. Tak já půjdu teďka na Ninja. Ne. Ale jakože survival, takže díl asi 10. No já jsem to jakože dal, ale jenom v první části a v té druhé, teda no vlastně jsem to dal jenom jednou v té první části a no jsem teďka v Rondýně 2, ale je to hodně těžký, když už tady jsou jako lepší zbraně, prostě když tady někdo má prostě lepší zbraň a omluvte mě, že za ty seky, ale no, omluvte mě za ty seky, protože tohle já se to nestává, mě se to stává jen když netrápím. Jsem to sekl. Půjdu do roundu 3.
Omluvte mi, protože tady je můj brácha. A no, tohle. Omluvte mě, to je můj brácha. Tady pouští, já mám právo sedět. Na to video se klidně podívejte, jo? Ale to je zprostý, ženská, která neví. A Šimone, vypni to. Pardon, promiňte, ale můj brácha je prostě potrhlej debil. Buď sticha. No, můj brácha prostě nic. A poraďte mi prosím teda do komentářů, co mám zlepšit. Já děkuju. Přiš to úplně. A prosím vás, poraďte mi, jak ty seky toto, jakože, aby se mi to nesekalo, ano? Jako, aby se mi to nesekalo, díky. Protože já fakt ani sám nevím, to je fakt moje první video, které natáčím. A sám nevím, jako, jak to vůbec chodí. Napište mi prosím do videa, jak to mám zlepšit ty seky, aby se mi to tolik nesekalo. Jsem v 7. roundu, to je asi skoro nejdál, kam jsem se dostal. Vlastně jsem se dostal do 8, ale tam mě zabili, takže... Teď jsem měl hodně velký štěstí. Kdyby ho netrefil, tak by mě asi fakticky zabil. Ten, kdo to fakticky jako kdo natáčí na telefonu, tak mi prosím poraďte, jak zlepšit teda ty seky. Protože mě to teda otravuje.
jdem asi do 9. roundu. Jo, jdem do 9. roundu. Tak daleko tady v této mapě jsem ještě nebyl. Jak říkám, že já jsem teďka u třetí mapy a u tady jsem ještě nebyl. Nebo teda tady jsem nebyl tak daleko, protože jsem se tam prostě nedostal. To jsem neštěstí. Do prčic, ne. No tak jsem byl v 9. roundu. Tak doufám, že se vám video líbilo. Kdyby náhodou, teda fakt jo, zanechte mi like, odběr, cokoliv, ale fakticky mi poraďte, jak mám to zlepšit. A uvidíme se u příštího videa. Přečtu si vaše komentáře a čau.